Dobrý večer, vážení přátelé. Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je ex-ministr vnitra a současný člen týmu odborníků při SPD, nikoliv člen SPD, ale jenom odborník, pan Martin Pecina. Pane Pecino, vítejte a přeji vám dobrý večer a díky, že jste přijel k nám do studia. Děkuji za pozvání, dobrý večer vám, pane Kapale, i všem posluchačům Svobodného rádia. Tak a já bych se ještě zeptal na jednu věc, a to, vy jste byl ministrem vnitra, to je celkem známá věc. Jak se díváte, pane Pecino, já nechci se hovořit o tom, o té tragédii 21. března. Já se chci teďka bavit právě, protože jste odborník. 21. prosince. 21. prosince, pardon. Tak na ten postup ty policie. Mně se tam pořád něco nezdá. Já si nemůžu pomoct. Já jsem dneska zase slyšel tu jejich tiskovou konferenci. Nejdřív to byl jeden, až za nějaký čas objevili jeden dopis na rozloučenou toho vraha v tom baráku v Hostouni. Teď zase řekli, že byl ještě druhej, že se přiznal v klánovický vraždě, že dal ruce nahoru a vzdával se, pak se zastřelil. No takový široký, jak se díváte na ten vývoj, na ten postup ty policie? No, je to podivné, jo. Jako, jakým způsobem ty informace chodí na veřejnost, je podivné. Já jsem teda dneska neměl příležitost, protože jsem tady měl zahraniční hosty a nějak se musím živit a neměl jsem příležitost sledovat tu tiskovou konferenci. Podívám se. Podívám, jako jeden to pozná rozloučené, druhý to pozná rozloučené, lidé už se z toho dělali legraci a říkají, že se v třetím dopise na rozloučenou přizná ke všem neobjasněným vraždám za posledních 10 let a ve čtvrtém k vraždě Otylie Vranské v 30. letech. To je jako podivné. To, co jste říkal, že se napřed zahodil zbraň, potom zvednul ruce a potom se zastřelil, to jsem také slyšel, to by také chtělo vysvětlení. Já si myslím, že by to chtělo jakoby velkou tiskovou konferenci policie, kde by všechno věrohodně a rozumným způsobem vysvětlili, tak aby to pro veřejnost bylo pochopitelné. Já ty policisty zatím nechci kritizovat, protože nevíme přesně, co se stalo, nevíme výsledky vyšetřování inspekce, těch informací je málo, ale tak, jak se pouští na veřejnost, tak to v pořádku určitě není. Jaký je rozdíl, já nevím, jestli se to za vás stalo, pane Pecino, jaký je rozdíl mezi vyšetřováním GIBS a šetřením GIBS? Protože pan ministr vnitra Rakušan řekl, že to šetří, ten zásah šetří ta generální inspekce, ale že to není vyšetřování. Tak já se ptám, jestli je rozdíl mezi šetření a vyšetřování. Ne, tak v tom trestním řádu jsou nějaké kroky, které mají jasné paragrafy a které mají jasné názvy. Policista, když začne sám o sobě šetřit nějakou operativní informaci, tak zakládá jenom takzvaný kriminální spis a není to součástí trestního řízení a až zahájí trestní řízení, začne vyšetřovat tu věc, tak už je to pod dohledem státního zástupce a potom je samozřejmě sdělení obvinění, obžaloba a podobně, ale šetření a vyšetřování, to jsou takové slovní hříčky. No, inspekce by se tím měla zabývat. Pravděpodobně nepřišli na žádnou okolnost, která by je opravňovala k tomu zahájit trestní řízení a proto je to jenom v nějaké fázi nějakého prošetřování. Mm-hmm. To tím patrně pan ministr Rakušan myslel. Pane ministře, pane ex-ministře, kdybyste byl vy ministrem, samozřejmě tuto věc takového rozsahu ve škole jsme nezažili. Sice jsme tady měli tu střelbu v té Uherském Brodě,
do tého, před tou hospodou. Měli jsme tady tu střelbu v ostravské nemocnici, ale takhle ve škole a v takovém ohromném rozsahu to bylo poprvé. Neudělal, kdybyste, tak řeknu takhle. V 11:30 zhruba věděli, že je zastřelený ten otec a ten kluk odjel a věděli od z SMSky, že spáchal sebevraždu. Věděli, že je student filozofické fakulty. Pravděpodobně jel na filozofickou fakultu. Proč, pane Pecino, se okamžitě nevydal příkaz všem šéfům těch budov, aby zamkli dveře? No, já jsem slyšel pana Šlachtu, jak vysvětloval ten postup policie. On si tedy nemyslí, že je v pořádku, protože s tím, jako s tou operativní činností, no, s tou praktickou činností policie, ten ministr tak do styku nepřijde. On samozřejmě nevydává ty příkazy, tady to musí být na povel policie, asi krajského ředitele policie, případně policejního prezidenta, když to je velký zásah, vážná věc, nebo jeho náměstka, ale jako evidentně asi došlo k chybě, ale je otázka, jestli za tu chybu má být někdo zodpovědný nebo ne. Prostě oni tu situaci vyhodnotili tak, že jede ten pachatel tam, kde má mít přednášku, což možná zní logicky, ale to, co říkáte, samozřejmě by byl postup, který by mohl zabránit té tragédii, kdyby obsadili třeba dvěma policistama všechny budovy té filozofické fakulty a ne velkým množstvím policistů jednu budovu filozofické fakulty. To se někdy stává. Já jsem takový případ zažil jednou v Havířově, ne jako ministr vnitra, ale bylo to dávno předtím, než jsem se ministrem vnitra stal, nebo než jsem vstoupil do politiky, a tam jeden člověk zabil, měl velký spor s městem, bývalý ředitel technických služeb to byl, měl velký spor s městem a to vypadalo to, že prohraje soud, a nasedl do auta někde v Orlických horách snad, jel do Ostravy, tam zastřelil tu advokátku toho města a pak jel do Havířova. A ti policisté si mysleli, že jde na technické služby, udělali obrovské manévry na technických službách a on zajel na město, kde bylo zastupitelstvo ten den, taky to někomu mohlo dojít, a zastřelil toho náměstka primátora, který jakoby v jeho očích mu to způsobil, a pak se zastřelil sám. Jo? Čili jako došlo tenkrát k tomu, a teď taky, že to někdo špatně vyhodnotil a musí někdo posoudit, nějakého nadřízený nebo nějaký vyšetřovací orgán musí vyhodnotit, jaké k tomu měly důvody, protože ten úsudek jako evidentně byl špatný, ale jak říkám, víte, po vojně každý generál. Takže jako těžko říct, ale to, že ten úsudek byl špatný a že měli obsadit všechny budovy malým počtem proti jednomu chlapovi, než jednu budovu velkým počtem a evakuovat ji, tak je asi z dnešního pohledu je to jasné. To je bez pochyby. Pane Pecino, jak se díváte na to? A to už je systémová teďka otázka. Jak se díváte na to, že někteří publicisté a politici volají po tomto případě, že by se měli všichni žadatelé ozbrojení průkazy? Za prvé jsem, takhle to řeknu, nejdřív se zeptám, co říkáte na názor, že po tomto případě by se mělo, a takových názorů je hodně, maximálně stížit držení střelných zbraní, aby neměli lidé zbraně ve vlastnictví. Nevím, jako když se podíváte do Spojených států, tak to je taková jakoby militantní společnost, a v té militantní společnosti v těch státech, kde je to držení zbraní omezené a moc je lidé neužívají a přitom ta společnost je militantní, tak tam dochází k největším tragédiím. Tam, kde těch zbraní je hodně, tak tam se ti lidé většinou umí ubránit. Jo. Ale to se bavím o té militantní společnosti a já mám strach, víte, pane Kapale, z jedné věci, že my jsme společnost, která byla jakoby na tom druhém pólu, to znamená, my jsme byli takový pacifističtí, takže těch zbraní mezi lidma není mnoho, ti lidé nemají potřebu se ozbrojovat, a
těch tragédií taky bylo velmi málo. A teď se dostáváme do takové fáze, že mnoho lidí ve společnosti a bohužel i mnoho politiků z té společnosti se snaží udělat takovou militantní společnost. A potom se nemůžu divit lidem, kteří se bojí být neozbrojení. Čili buď budeme tak, jak jsme byli společnost ještě před 20 lety, nebo možná před 10, možná ještě před 5 lety, a ty zbraně, ti lidé, ať ten počet zbraní je nízký, anebo buďme militantní společnost jako v Texasu, že tu zbraní má každý u pasu a potom se může každý bránit. Jo? A my tady máme takovou podivnou kombinaci, že společnost jakoby se víc a víc militarizuje. Pro ty mladé lidi je normální, že já nevím, se ministryně obrany tam nechá fotit každou chvíli s nějakou zbraní, že si nosí tančík v kabelce a ukazuje to všem na videu, že pan premiér se tam přehrabuje v nábojích a přijde mu to jakoby hrozně dobrá věc, že se dělají reklamy na to, že se lidé mají skládat na to, aby kupovali zbraně a posílali je někde, kde ty zbraně budou zabíjet. Podle mě to není normální. A to nechci říct, že ti lidé mají být na straně Ukrajiny nebo Ruska nebo koho chtějí. To, jakoby to já nechci soudit. Ale ta společnost jakoby se nemá tímto způsobem jako dehumanizovat, ta společnost se nemá takovým způsobem militarizovat, pak se nemůžu divit těm lidem, kteří ty zbraně chtějí mít, protože mají strach a budou mít strach. Doufám, že to s koncem války na Ukrajině ustane a že se v tomto nebude pokračovat, protože pak bychom se skutečně stali jinou společností, než ve které jsem 55 let žil. No, zase jsem, co říkáte na to, že jsem slyšel názory a uvedu příklad, že kdyby tam byl nějaký student ozbrojen s legálně drženou zbraní, tak mohl toho vraha, masového vraha, zneškodnit dřív, než napákal tolik škod, jo. Příklad uvedu, já jsem se dočetl, že ve Spojených státech v nějakém městě, jeho si jméno nepamatuju, tam přišel nějaký ozbrojený muž do Walmartu, plno lidí, a začal tam střílet. Na Češ tam byl jeden návštěvník obchodu, který vlastně legálně drženou zbraně, když viděl, že střílí do lidí, tak ho oddělal. Normálně ho zastřelil a dostal pochvalu od starosty toho města. No, a ono se říká, že třeba stane se vám někde, teď nevím, v Kalifornii, kde jsou takový jako sluníčkáři a přitom jakoby ten národ je ozbrojený, takže se vám stane, že se nebo možná ve Washingtonu, ve státě ve Washingtonu DC, že prostě přijde ozbrojený člověk a postřílí těch lidí mnoho, ty případy jsou tam na, nechci říct denním, ale mnoha měsíčním pořadu dne. A v Texasu říkají, to se nestane. Kdyby tam někdo přišel do restaurace a vytáhl bouchačku a začal střílet, tak ho někdo pleskne hned, protože tam tu bouchačku má každý u pasu a každý umí střílet a ten národ je na to úplně jinak připraven. To samé asi byste nezačal střílet v Izraeli, kdybyste nebyl sebevražedný atentátník, protože ti lidé jsou tam asi taky ozbrojení a taky by vás někdo zastřelil. Takže když ten stát, když ti lidé jsou na to takto připravení, tak jo, ale víte, jako nedokážu si představit necvičeného člověka, který nemá to mentální nastavení, nedokážu si představit ani sebe, i když jsem byl na vojně a s pistolem umím střílet velmi slušně, tak nedokážu si představit, že bych měl tu pistoli a teď tam toho člověka, když tam přijde, tak ho plesknul poté, když poprvé vystřelí. To je jako, víte, to chce mít nějaké mentální nastavení. No, když jste bojoval v Afghánistánu a zabil se tam 150 domorodců, tak vám to asi nepřijde jako divné, ale když nejste válečný veterán a jste třeba sportovní střelec, tak zastřelit člověka asi nebude tak jednoduché. No já určitě ne, já měl problém, když jsem měl zabít králíka. To skutečně jako není tak, jak si všichni myslí, že když ti lidi budou ozbrojeni, tak se budou schopni bránit.
protože to kromě toho, že mám zbraň, ještě chce to mít to odhodlání, tu zbraň vytáhnout a někoho zastřelit. Protože já jsem si nikdy neudělal zbrojní průkaz, protože jsem si říkal, to potom jakoby, když to zbraň jednou vytáhnete, tak už musíte být odhodlaný toho chlapa zastřelit. Ano. Já nevím, jestli bych jako mentálně na to byl nastavený, abych prostě někoho odbouchnul. Takže, abych se vrátil k té původní otázce, jak se díváte na ten požadavek, aby byli všichni uchazeči o zbrojní průkazy, aby byli podrobeni psychiatrickému, psychologickému průzkumu, vyšetření? Dneska to je tak, že obvodní lékař, který vás zná nejlépe, tak pokud má pochybnosti, tak by měl vás na to psychologické vyšetření poslat a nedat vám potvrzení předtím, než ho absolvujete. Pokud usoudí, že to není potřeba, že jste se nikdy neléčil z takových věcí, tak to udělat nemusí. Tak dneska ten zákon zní. Já si myslím, že to, co je nejdůležitější, je, aby lidé, co mají psychické problémy, tak a přijdou k tomu psychiatrovi nebo k psychologovi, tak aby ten člověk to musel zaznamenat do té jeho lékařské dokumentace a v okamžiku, kdy ten obvodní lékař vydává to potvrzení, by to tam měl mít. A v případě, že on už ten zbrojní pas má, tak ten psycholog, když to tam zadá, tak by to měl vidět a měl by to nahlásit. Prostě my jsme v roce 2010 zavedli základní registry státní správy a dneska o tom člověkovi ta státní správa ví všechno. Ty registry jsou nějakým způsobem propojené, ale evidentně prostě nedokážeme vyhodnotit. Jo? To máte jakoby stejně jako hloupý příkladám, ale NSA v Americe má milion agentů a odposlouchává jako úplně všecko. No ale protože odposlouchává úplně všecko, tak z toho je úplná bramboračka a nic nedokážou vyhodnotit. Takže zpětně naprosto přesně zjistí, kdo jim sestřelil dvojčata v New Yorku, protože to zpětně dohledají, ale dopředu jim ta informace na nic není, protože těch informací mají tolik, že nestačí vyhodnotit a nejsou schopni. A tady to je to samé, tak jako máme o každém člověku, víme úplně všechno a přitom se nám takové elementární věci nepropojí. Ten člověk si vzal milion korun půjčku údajně, nakoupil si 8 velmi drahých zbraní, dlouhých zbraní, nanosil je do filozofické fakulty a nikde v tom řetězu a v mládí údajně byl jakoby psychicky léčen a nikde v tom řetězu jakoby nebyl zachycen, nikde nebylo žádné podezření a nic se nestalo. Tam já vidím tu systémovou chybu. No já už vidím tu chybu i v tom, že on tam opakovaně chodil prý v pouze na kytaru a že se toho nikdo v té škole nevšim, že tam nemá žádnou tu, mně to připadalo přesně tak, jako v tom filmu, jestli si to určitě pamatujete, viděl se to Král Šumavy, jak tam ten holí, ten Galapetr nosil ten samopal v tom pouze, tak ho chtěli vidět. No, nějaký divný, nevím. Na jednu stranu, co říkáte na to, že na vysoké škole zemědělské v Soudole, tam mají rámy, kde údajně kvůli tomu, aby si tam lidi nenosili nějaký taháky, a ty rámy tam nepustí holku, která má podprsenku s kovovejma kosticema. No to se řešilo, no. Jo. A tady na ty filozofické fakulty ty rámy nemají. Tady pro nás je kýla železa. Já jsem to už říkal, to jako tady nepotřebujeme rám jak na letišti, aby to holkám chytalo jako kovové kostice v podprsence. Ale tady potřebujeme velký rám, který zaregistruje, když někdo nese 3 kýla železa. Teď jakoby to je něco, co zaregistruje rám s velmi malou citlivostí, ale 3 kila železa nebo jako zbraň té velikosti, já přece, jako asi se mi bude těžko chytat takovým zařízením pistole, když někdo bude chtít pronést. Ale pronést, spróbovat takovou dlouhou zbraň, no to je podle mě je to šlendrián a mělo se v tom celém řetězci měla být alespoň jedna brzda, která toho člověka zastavila a ku podivu nebyla, tak to se musí do budoucna napravit. A říkám, klíčové je, když už o těch lidech sbíráme takové informace, tak aby ten obvodní lékař nevěděl, že ten člověk byl psychicky léčen
A pak se to tím pádem nedozvěděl ani ten zkušební komisař, ti, co vydávali ten zbrojní pás, ten, co mu prodával tu dlouhou zbraň, prostě nikdo toto nevěděl, no tak to je špatně. Já vím, že to je špatně. A takže vy jste mluvil velice, velice správná úvaha o tom, jak se v podstatě stává česká společnost militantnější, než byla dříve. Já si myslím, že to není dobře, protože tak v militantní společnosti přibývá militantních násilných činů. Co proti tomu, proti té zmilitantnosti, co proti tomu dělat, když se ta společnost jakoby militarizuje? No toto vláda musí jít pryč, to já říkám už 2 roky, toto, co se děje, není normální. To se přece nikdy nedělo. Aby když se, víte, pane Kapale, když se někde vyrábí a prodávají zbraně, tak to vždycky byla taková diskrétní věc, že jako já vím, že se v Česku vyrábí pistole a mnoho typů zbraní a že to je dobrý biznis a když to nebudeme dělat, tak jak to tenkrát pan Havel vykládal, jak to zakáže, nebo jak ukončil výrobu zbraní ve slovenském Martinu tanku, tak to je diskrétní věc, která většinou podléhá nějakému stupni utajení. Ty firmy musí dostat vývozní licence a nikdo se tím nechlubí. A dneska jsme se dostali do stavu, jak kdyby jsme byli ve staré Spartě, jak kdyby jsme křičeli, jako, že máme všechny pozabíjet a vyvážíme nějaké zbraně a radujeme se, že ty zbraně někoho zabijí. Podle mě to není normální, ale podle mě to evidentně jako provokuje tato vláda, protože je to jedno z mála témat, které vůbec zůstalo, pokazili, co se dalo. Tak teď mají toho velkého nepřítele v tom Rusovi a v Číňanovi, já nevím, v kom ještě. Kimovi. A v Kimovi ještě. A všechny je třeba pozabíjet a je třeba kupovat vrtulníky a posílat je na Ukrajinu, no co tam s tím jedním vrtulníkem udělají, to je směšné, že jo. To je to prostě pro to provedení té války nemá žádný význam. To má význam jenom tady jako na tom vnitropolitickém poli, že lidem, které mezi tím přesvědčili, že se toho Rusa nebo Číňana nebo Kima mají hrozně bát, nebo Iránce, že se jich mají hrozně bát, protože už tady jdou, tak aby ti lidé je v příštích volbách volili, a podle mě je to hraničí s uchylností, ti lidé by možná měli vyhledat nějakou odbornou pomoc. Co říkáte na to, když se angažují herci, jako teďka se angažoval herec Ondřej Vetký? Já se můžu přiznat, že do této doby, kdy jsem se to dozvěděl, tak mi byl docela sympatickým. On je předseda spolku, který sbírá peníze na 10 000 válečných dronů, který chce poslat Ukrajině. Jo, mně je jedno, jestli to pošle Ukrajině, nebo jestli to pošle Hezbollahu, nebo jestli to pošle Hamásu, jestli to nebo komukoliv. Mně se jedná o to, ta otázka směřuje tam, co to vede lidi z uměleckého prostředí, aby byli předsedové spolku na sbírání válečných zbraní, které zabíjejí lidi. Já to nechápu. To, tak jak říkám, to je tak možná na nějakého jiného odborníka v oboru psychiatrie, protože pro mě to taky nepochopitelné. U politika to chápu, že si tím chce nahrát nějaké politické body, a u umělce, proč jakoby se snaží dělat takové věci, to mě vůbec hlava nebere, a zrovna teda pan Vetchý, který je podle mě špičkový herec a taky ho mám rád a jako herce, ale proč toto dělá, prostě musí mít v sobě taky to přesvědčení, někdo mu vnuknul myšlenku, že to je jakoby dobře, ale to samozřejmě dobře není. Jo. Nevím, proč někdo může dělat jinak. Asi za peníze ne, nebo možná za peníze nevím. Je to taky divný, protože umělci by měli přece přinášet radost a pohodu a neměli by přinášet smrt a zkázu. Přesně tak. Další taková systémová věc. Jsou tady na jedné straně lidé, kteří utíkají před válkou. Jak se na ně dívat? Váleční utečenci, muži v braném věku. Já jsem teď nedávno četl materiál z Ukrajiny, to je moje otázka na vás.
kde oni říkají, že ti, kteří utekli v tom braném věku, takže jsou dezertéři. Že nejsou váleční uprchlíci, ale dezertéři, protože jestliže je země ve válce a člověk v braném věku uteče, než aby nastoupil, tak je dezertér. No to tak je asi. To tak asi je. Já říkám na jednu stranu, že ty kluky z té Ukrajiny, co odešli, jsem chápu. No taky. Pokud by tady přišli a zařadili se a začali fungovat a pracovat, tak já s tím nemám žádný problém. Já nechápu, pokud utečou a potom v Plzni dělají bandera party, tak to jsou teda dezertéři jako řádní. Jo? Jestli s tím souhlasí, co se děje a vzývají banderu a chtěli by bojovat, no tak ať jdou bojovat. Ať se nezašívají v Plzni. Jo? To je... Ano, nejenom, a co říkáte na to, co se stalo v Klatovech? Tam dva Ukrajinci, dokonce tam jsem měl jména, jakože to tam bylo v tom klatovském deníku, volně dohledatelné, nějaký mladý mezi 35 a 30 lety, opilý, tam si jeden člověk, 56-letý chlap, objednal taxíka na určitou hodinu před nějaký podnik, kde se asi popíjel něco, aby ho odvezl domů a oni tyhle ty dva chtěli odvíst a ten chlapík říkal, to je taxi, který jsem si objednal já ho zaplatím. A oni ho zbili tak, že mu praskla šlepka, tak chtěli napadnout toho taxikáře, ten ujel, zavolal policajty a to prostě mu zachránilo život, že ho odvezli toho člověka do nemocnice. U soudu, a teďka nevím, u kterého soudu, kdo tam, u soudu vyjádřili tyhle násilníci ukrajinští lítost, že zaplatí léčbu, že zaplatí mu odstupně asi 200-400 tisíc a odešli bez trestu od soudu. No tak to je úžasné, no. Příště víte, jak se chovat. Není třeba dělat porady o Katyni, ale třeba někoho zmlátit, až mu praskne lebka a když se hezky omluvíte, tak nedostanete trest. No tak jako to jsou samozřejmě hruzostrašné případy. Jo. Tohle je veřejně jestli to tak je, tak to je samozřejmě hruzostrašné, jak se zachovali oni, ale holklumpy jsou na celém světě, i v Česku, i na Ukrajině, i v Rusku, ale že jestli odešli bez trestu a způsobili mu takové zranění, no tak to je samozřejmě jako šílenost. No je to šílený. A to je právě to v té souvislosti, že jsem tady slyšel a četl, že si stěžují politici z pětikoalice, že se tady z velké vlny solidarity s ukrajinským lidem stává teďka opačný efekt, že jsou nenáviděni. Já jsem si říkal, že co se ty politici diví, jak se chovají tyhle ty lidi tady. Divíte se těm lidem, že přestávají mít Ukrajince rádi, když dělají takovýhle věci? A oni ti Ukrajinci, co jsou u nás dlouho, tak ty nové Ukrajince taky nemají rádi. Že? A to je tak. Tak to no. Tak je. Ano, to je pravda. Ano. To tak je, tak my zaměstnáváme několik lidí ne z Ukrajiny, ale z Afriky. A ti, co jsou tady dlouho a mají třeba české občanství, no tak ti mají hrůzu z toho, že tady přijdou další Afričani, že? Protože říkají, my jsme tady přišli studovat ještě za komunismu, umíme česky, pracujeme tady. Něco umíme. Jsou pro nás jakoby nepostradatelní, protože mají znalosti tamtoho místního prostředí, my tam v Africe pracujeme. A naproti tomu říkají ti, co sem chodí dneska, ti Afričani, no tak ti tady nikdy makar nebudou a celá společnost se na nás bude dívat jako prismatem těch, co přišli teď. Takže ti staří Ukrajinci, co jsou tady 10 let, tak ti se taky mají jako špatný pocit. No, mají. A to já nechci házet do jednoho pytle, protože říkám zvlášť prostě ženské, co přišli s dětskama v těch prvních dnech, tak jasně, musíme se o ně postarat, to je bez diskuze a ty se většinou i starají a přišli tady třeba i s babičkama a babičky se starají o děcka a ženské makají a fakt se snaží a mnoho takových případů jsem viděl a konec konců tady v Praze jako v obchodech a já nevím, v nemocnicích to je sama Ukrajinka a ženské, co se fakt snaží. Ale jestli sem přijdou mladí kluci,
No tak buď jsou jako proti tomu režimu, pak říkám, dobře, tak je to jejich názor, anebo dělají Bandera party a pak mají bojovat. To jsou, ano, pak to jsou dezertéři. Teď se dostaneme do jiného ránku, vrátíme se k těm politikům. Co říkáte, je to z ministerstva obrany, ale mě to teda zarazilo. Já jsem se dneska dočetl, že paní, a to bylo na mainstreamových novinkách, že paní ministryně obrany chce prosadit, aby byly nákupy zbraní a zbraňových systémů ministerstva obrany utajovanou skutečností, aby se to nedozvěděli ani poslanci braného bezpečnostního výboru, natož poslanci ve sněmovně a veřejnost. Ale to se potom blížíme k takzvané oktrojované ústavě. No, jak se paní ministrině zajistit, aby se s tím nemohli seznámit ani poslanci, kteří jsou ze zákona, se můžou seznamovat se všemi stupni utajovaných skutečností, tak na to jsem fakt jako zvědavý. Leda tak, že ani na jejich žádost jim to paní ministrině nezdělí, což si myslím, že je jakoby hodně za čarou a hodně za hranicí zákona, no ale třeba v dnešní době už to bude možné, no tak jako já chápu, že jsou věci, se kterými veřejnost nemůže být seznamována, na to máme 4 stupně utajovaných skutečností, ale že by kontrolní orgány neměly být seznamovány s tím, co dělá ministerstvo obrany, tak to je novinka, ale možná to je nějaký nový styl, který tady budeme teď prosazovat, že si pánové a dámy ve vládě budou dělat už úplně všecko, co chce. No, podívejte se na pana ministra Rakušana. Normální zemi by člověk, který je zapletený do organizovaného zločinu a je ve veřejné funkci, tak by rezignoval. Pamatuju se na kandidáta prezidentského ve Francii, je to už dřív, že na něj vytáhli nějakou sexuální aféru a on rezignoval a po letech se snad soudy, protože trvají taky dlouho v Francii, se ukázalo, že to bylo vymyšlené, že to vůbec nebyla pravda, ale ten člověk měl zničenou politickou kariéru, protože rezignoval. Tady pan ministr Rakušan řekne, že sice měl ten drahý šifrovací telefon, jo, ale že ho dal dětem na hraní. A přitom, když se člověk na to trošičku začne s tím zajímat, tak zjistí, že to je blbost, že to je lež. Tak my jsme se o tom bavili už trošku minule, já jsem to říkal i v jiných médiích. Já jsem se domníval, když k tomu došlo, že to pan ministr nemůže ustát. A ne, že by nemohl ustát to, že měl šifrovaný telefon, protože tomu lidi úplně nerozumí. Jo. Ale myslel jsem si, že nemůže ustát to, že za úplně stejný delikt vyhodili ministra školství Gazdíka na hodinu z ministerstva a že pan Rakušan tenkrát říkal, já jsem mu říkal, když ten telefon dostal, že ho měl hodit na zem a rošlapat. Ano, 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 ano. A pak se ukázalo, že pan ministr má taky, ale tam, že to nevadí. Jo. Takže já jsem na to říkal, že je evidentní, že to je jak hra v šachy, že jako lehkou figuru jako ministra školství můžete obětovat a ještě vyhrát, ale krále obětovat nelze, protože to hra končí a že to, ale říkal jsem dlouhodobě, to prostě ten minister nemůže ustát, protože to ty média budou vytahovat a budou se na to ptát a to je věc, která prostě rozchodit nejde. Ale v tom našem mediálním světě jsem se evidentně mýlil, že přichází nové a nové průšvihy. A tady na to se snad jako úplně zapomnělo, nebo možná se to znovu objeví, nevím, ale přijde mi to úplně absurdní. A ještě jednou opakuju, nejde o to, že měl šifrovaný telefon, protože se těžko vysvětluje lidem, že šifrovaný telefon má prostě na to, že komunikuje s nějakou organizovanou skupinou a není to zrovna jakoby vláda České republiky. Ale jde o to, že ten stejný delikt 3/4 roku předtím odsoudil a ministra školství za to nechal vyhodit. Jo? A jak to teď může ustát, jako nedokážu pochopit. Na to nemám dostatečnou mentální kapacitu. Ustojí, protože ta vláda ustojí všechno. Pan premiér řekl kdysi, že když se ho ptali, jestli není, je poločas,
jestli není čas na výměnu. A on říkal, že je vláda soudržná, že je to... Podívejte se, co udělal minister pro místní rozvoj, pan Jurečka. Práce a sociálních věcí. Takže dnes on taky lhal všechno. On tvrdil, že to nedostal tu zprávu a tohleto, ale pak se najednou dostalo na veřejnost, že on byl zavolán 9 hodin na mimořádné zasedání vlády kvůli těm mrtvým a on se na ten mejdán vrátil a byl tam do rána. Nebo do pozdního noci. No, jako tam je zase problém v tom, myslím si, že malý český člověk, nebo každý český člověk, většina lidí by pochopila, kdyby prostě otevřeně řekl, špatně jsem to vyhodnotil, prostě byl večírek, lidi tam byli, nechtěl jsem to odvolávat, bylo to odsaď daleko a tak ten večírek prostě normálně pokračoval, jako omlouvám se za to, špatně jsem to vyhodnotil. No ale ukázalo se, že on si několikrát vymýšlel, několikrát explicitně lhal a neděje se vůbec. Neděje se vůbec nic. Je to úplně v pohodě a média to přišla. Pan minister se omluvil, tak nazdar. Ano. Pan minister dostal žlutou kartu a je to pohodlné. Taky se mi hodně lidi ptají a já se ptám vás, jako zkušeného člověka politika, je co udělat, aby se tamhle vláda nedočkala svého konce volebního mandátu, protože každý den ve funkcích škodí tak, že za ty další 2 roky, které jim zbývají, tak necelé už tady, protože to je na podzim, tak můžou udělat nezvratné škody, které potom bude ta nová vláda, pokud teda bude vyměněná, pokud nedojde korespondenční volbou k obnově. To je další potom otázka na to, co říkáte, ale co dělají, se ptají lidi, co dělat, jakým způsobem jim dostat pryč? Já si myslím, že po evropských volbách se ta vláda rozpadne, doufám, ale do té doby oni stihnou schválit tu korespondenční volbu. Tak. To bez pochyby na tom si dají záležet, protože tam cítí možnost nějakých, posledně to bylo 17 000 hlasů, tak teď to bude třeba 200 000 a to už je jakoby hodně z toho elektorátu, který přijde k volbám, 4 miliony lidí, tak to je třeba 5%. A budou ty hlasy tak, jak se to stalo na Slovensku, že většina z nich někde byla vhozena do schránky vnitř státu, čili všechno podivné, ale všechno legální. A nicméně si myslím, že ty škody, které vznikají v tom státě a ti lidi už to cítí, takže jsou takové, že ani to jim nepomůže k tomu, aby ty volby vyhráli, ale ovlivňuje výrazně, to jsem přesvědčený. A to oni dosáhnou, to oni do té doby se nerozpadnou. No ale potom už bude po evropských volbách, oni uvidí, že je zlé, oni uvidí hlavně Lidovci a ODSK, že se blíží krajské volby a v těch krajských volbách, víte, v těch evropských volbách nejde o mnoho. Jo, tam jsou sice dobré platy, ale pro hrozně málo lidí a hrozně málo asistentů. Ale krajské volby jsou nesmírně významné pro ty strany a v těch stranách to samozřejmě vře. A normální člověk, no tak demonstrovat to evidentně asi nemá smysl. To by musely být fakt masové akce, ale myslím si, že tou vládou by to ani tak neotřáslo. Spíš jde o to, jakoby uvnitř všech stran, aby ti lidé působili a aby ty strany měly nějaký půd sebezáchovy a prostě tu vládu rozpustili dřív, než budou krajské volby a mohlo se to začít dávat dohromady, protože s váma souhlasím, že každý měsíc, co je tato vláda u koryta, u moci, tak budeme napravovat mnoho měsíců, možná let. Jo. To, jako ty škody jsou fakt nedozírné, to jsem si nedokázal představit před 10 lety, že by se mohly dít takové zhůvěřilosti, jak se teď dějou. Ale zase na druhou stranu, podívejte se na Němce, ty tam protestují, už mají od 8. do 15. mají, dneska to je druhý den, a už se tam stalo to, že tam přijel minister Habeck, přijel nějakým trajektem a zkrátka ho nepustili, ty demonstranti ho nepustili z té lodi, protože chtěli, aby mezi ně přišel a diskutoval, on tam poslal nějakého zástupce, na toho oni kašlali, takže musel zase na ten trajekt nastoupit odjet. Jo, pak tam na ty zemědělce přijela policie,
No a co dělali zemědělci? Bránili se, oni tam do nich stříkali vodním dělem, tak oni na ně začali stružovat ty stříkačky, stříkat fekálie. Na to není pořád. Ale bojujou. Protože vidějí, že jim taky ta vláda Olofa Scholze zatíná tipec. No v tom Německu už to taky není žádná legrace, no. To jsem si vždycky říkal, že Němci to zvládnou, možná teď to zvládnou, ale říkal jsem si, že Francie to je ztracená země, s tou Británií je to taky jako divné, o severských státech, o Švédsku se ani nechci bavit, tam je to fakt jako špatně, ale říkal jsem si, že ti Němci to zvládnou a možná to je jakoby jejich nadechnutí a zvolí si normální lidi a toho Scholze pošlou jako na politický důchod a snad se to tam začne normalizovat, tak jako věřím, že se to začne normalizovat tady na Slovensku. A snad teda i u nás. A snad už brzo, snad ne za 2 roky, protože kam to pak budeme napadovat 10 let, tu hruzu. Podstatně budou ty příští volby Evropský parlament, do Evropského parlamentu, protože ty už budou letos. Jo. Začátkem června, myslím, že 7. a 8. A myslíte si, pane Pecino, že kdyby dostala ta pětikoalice v těchto volbách, kdyby dostala na frak, že by se mohla trošičku zatřást, že by mohli se začít mezi sebou, vy to zase můžeš na to ty, ne, to zase můžeš ty? No to já říkám, oni, to bude takový lakmusový papírek toho, co ti lidi u nás snesou a co ne. A jestli, protože to jsou dneska v pohodě, oni vyhrali 3 volby za sebou v zásadě, včetně prezidentských, no ale jestli tyhle ty prohrajou dramaticky, a já věřím, že ano, tak to pro ně bude velkým varováním před těma krajskýma a nebudou chtít, aby ta vláda dovládla do krajských voleb, jo, začne se to rozpadat tak, jak se to rozpadlo na Slovensku, aby tam Sulík zachránil, tak to zhodil. A něco takového udělají buď Lidovci, nebo ODSka, nebo někdo, kdo bude mít pocit, že se takto může zachránit ještě, protože jestli dožijou celé 4 roky, tak jako... Pámu s námi. No, pámu s námi, ale i s nima, jo, protože jakoby ta země bude tak zničená, ti lidi budou tak znechuceni, že ty strany možná skončí jako sociální demokracie, no. Za kterou jste byl ministrem? Za kterou, já jsem byl v úřednických vládách ministrem vždycky, já jsem nebyl stranický ministr nikdy, ale byl jsem členem sociální demokracie tenkrát a jako určitě jsem se k té straně hlásil, ještě dokud tam byl předseda Paroubek, tak jsem se k ní hlásil a jak tam byl předseda Sobotka, tak jsem z té hrůzy, z toho sjezdu odešel ze sněmovny, zůstal jsem v té straně, protože jsem si říkal, že se to zlepší. Ale odešel jsem ze sněmovny, protože jsem říkal, nechci být u pohřbívání té strany a po 9 měsících ve sněmovně v roce 2011 jsem odešel po sjezdu sociální demokracie a šel jsem radši pracovat do průmyslu. No a taky to tak dopadlo. Ale to jsme věděli všichni. To jsme věděli všichni, jak to tam Bohuš Sobotka prostě likvidoval jednoho po druhém a nechal tam jenom kývače. To bylo hrozné. To bylo hrozné. Chtěl jsem se ještě zeptat na jednu věc. Vy jako ministr vnitra, co říkáte na to, že určitě jste to slyšel, že tam byl vyhozen v podstatě, on odešel na nějaký vysoký policejní důstojník, šéf vyšetřovací služby nějaké a psalo se v novinách, že odešel na vlastní žádost, ale jeho kamarád, další bývalý policejní prezident, říkal, když to není pravda, oni ho vyhodili. A ten člověk 3 dny poté, co byl nucen odejít, tak zemřel. A byl to mladý člověk, 54 let. Četl jsem to, neznal jsem ho, nebo nepamatuju si toho člověka. Já jsem měl rád pana Švejdara, on v té době byl náměstek krajského ředitele, když jsem já byl ministr, a měl velmi dobrou pověst té policii, čili já jsem byl znechucen, když tedy byl odejít, nebo odešel taky na vlastní žádost. To tak vždycky bývá. Když si ho zavolal ještě předtím, než byl jmenovaný dnešní pan ministr a co si po něm chtěl a ten radši odešel, než by tam zůstal, že asi pana Švejdara vážím. Ale proti dnešnímu policejnímu prezidentovi
Já neumím asi říct nic špatného. Tenkrát fungoval jako náměstek krajského ředitele, potom jako krajský ředitel, když já jsem byl po druhém ministře, a měl mezi těma policajtama taky dobrou pověst. To máte tak, jestli byl náměstek krajského, tak ten krajský s ním asi nebyl spokojený. Já ani nevím, jestli byl pro SKPV nebo pro vnější službu, nevím, pro uniformu, ale prostě když se na tom pracovišti dva nepohodnou, a tak by ten člověk měl odejít asi na jiný kraj, na jiné místo, a neměl by být od té policie takto vyhozený. A možná už měl výsluhový věk a tak mu to bylo jedno a chtěli někam pracovat, a z té změny toho prostředí asi jako to srdce selhalo. No. Stává se mi takový člověk a líto samozřejmě, a jako jasně, že k tomu muselo přispět to, že zažil takový lešok v zaměstnání, to je jako jasné, ale těžko za to někoho odsuzovat, no, to je jako komplikované. No, že jenom to není první věc, že no. Se pana Švejdara, že jo, to bylo evidentní, Rakušan ještě nebyl jmenovaný a už si ho zvolal na kobereček a ten okamžitě ohlásil, že v 31. No, odejde. Tak to je, no. A ty policajti, oni jsou srdcaři, když někdo dělá 30 let na stejném místě, tak se říká, že je to jeden z největších stresů v životě, že z toho místa odchází, takže to jako nepřežil, je mi líto, ale jako stres to je asi velký. Tak asi mě v životě tolikrát vyhodili z práce, že my už to tak necítíme, ale a to nechci zlehčovat a vůbec si z toho nechci dělat legraci, ale člověk, který to zažil mockrát v životě, tak je na to zvyklý a tak to si jim nezatřese, ale když chlap dělá 30 roků na jednom místě a v jedné práci a teď ho vyhodí, tak je to jako, musí to být jako velký životní šok. Já se vrátím ještě k té politice, jak jste se zmínil o tom, že po těch evropských volbách budou krajské volby a že tam se to může, nedomníváte se, jsou takové indicie, takové balónky vystřelované ze sněmovny, že předseda ANO, pan Babiš, už jako v kuloárech vyjednává eventuálně, že by mohl spolupracovat s panem Fialou, tedy s ODS. A tím pádem by ODSka vidí, že v podstatě KDU ČSL by se sama nedostala do sněmovny, TOP 09 by se tam vůbec nedostali. Kdo to tam bylo? KDU, TOP 09, ODS, byla to čtyřkoalice? Ne, trojkoalice a dvojkoalice. V podstatě Piráti tam taky nikoho neměli, teďka jen 4. Nemyslíte si, že by mohl nastat ten okamžik, kdyby se ODS skoalovala s ANO? Ono se o tom hovoří skutečně, to je takové jakoby kuloární tajemství ve sněmovně, ale nemyslím si, že s panem Fialou. No takhle. Myslím si, že pan Fiala je úplně jako vyřízený člověk, to když se na něho. Oni tam nikoho jiného nemají. No ne, tak jako v každé své straně jsou nějací lidé, co jsou při smyslech, jo. A pan Fiala, to se skutečně ukázalo, že to je jako hodně šlapnutí vedle, jo, tak to snad musí každý vidět, to je prostě úplně, to je šílenství, on do televize, teď tam byl na televizi Prima, já jsem se na to díval, no to snad ani není možné, to je jak parodie, jo. To je jak dělali parodii na ten jeho vánoční projev, no, co to bylo, to je prostě, to je fakt jakoby parodie, nebo s tou Nutellou, co vyváděl, no, jako úplně něco nepříčetného. Tak já si myslím, že ten člověk je vyřízený, ten prostě jak končí jako premiér, tak skončil a odejde někde a bude někde přednášet na té logické fakultě a dobrý, jo, tak OK. Ale říká se, že jak si s tím nějakým jádrem té ODSky, kde zůstali ti lidi, kteří mají stejné myšlení, jako ta ODSka vznikala, že jo, za Václava Klause a podobných lidí, takže tam takový lidi samozřejmě zůstali a ti by chtěli raději do koalice s Babišem
a asi bez Babiše teda, s Anem bez Babiše, s Havlíčkem, a než do koalice jako s Piratama, kdy to je to pro tu ODSku, jako pro ty konzervativce být v koalici s Bartošem a tam s těma mladýma dámama, co tam jsou, nebo dámama, no to, co to je, oni nějak si hrajou na těch víc pohlaví, tak teď jsem pochopil, proč. Tak jako ta co tam bouchá těma květináčema o stůl a vzývá ty peníze na toho Čestmíra, tak to jsou takové bytosti, to pro konzervativce musí být teda jako drsný chlebíček, jo? Jak s nima má kamarádit, aby si ve sněmovně měl hlasovat s nima, to musí být jako fakt drsné. No, drsný to je, ale korito je korito. No, korito je korito, ale třeba kdyby se vyskytali na příležitost, protože přece jenom v tom ANU jsou normální lidi, že? Tam jakoby nejsou žádní takový jako... A proto já říkám, ptám se vás, jestli to tak je, že lidi, kteří by nechtěli, aby tam se stala koalice ANO ODS, tak by měli volit co nejvíc SPD, aby SPD dostalo tolik mandátů, že se bez něho nesestaví žádná vláda, podobně jako to bylo na Slovensku s SNS. Ne, určitě, samozřejmě by to bylo ideální, protože ten Tomio taky dokáže dát dohromady tým lidí, který dokáže postavit a který bude kvalitní, o tom já vůbec nepochybuju. Takže určitě ano. Já si spíš myslím, že po příštích volbách se budeme bavit o tom, jestli to ANO udělá jakoby samo, anebo s nějakou stranou, která ještě vyplave nahoru, anebo jestli to udělá ze SPD. Jo. To je jako tady, ty preference tady těch nešťastníků budou tak klesat. Jestli se s nima ODSka nespojí, tak nebudou mít žádnou šanci. Mm-hmm. Kalousek tam udělá to své SROčko, jak se to má nazvat. Strana rozpočtové odpovědnosti, to je úplně taky jakoby dobrý SRO Kalousek. On je komik. A jo, to je, jakoby má smysl pro humor, evidentně. Hlavně, že Babišovi vyčítá, že to má jakoby takovou jakoby společnost Anofer a on založí SRO, ale on určitě bude mít velký potenciál přetáhnout spoustu lidí. Velký, jo, protože z těch strán, z té topky, jako dovedete si představit, že sám sebe považujete za konzervativce a teď vám vládne paní nebo předsedkyní, máte paní Pekarovou Adamovou. To je přece úplně jakoby šílené, jo? No, je to šílené. Úplně jakoby běsné věci. To je jako, co to je proti tomu, když já jsem odešel ze sněmovny, protože se Sobotka stala předsedou ČSSD, to nic nebylo. To bylo takové jakoby 5% toho, co se děje dneska. No a stán ten se nerozpadne, to je taková jakoby strana zvláštního ražení, bych řekl, nebudu říkat, co si o nich myslím, ale ti se nerozpadnou, ti jakoby mají jiné principy své soudržnosti, no ale Piráti a chudáci lidovci ti na to asi jakoby zakukají úplně. To, tak oni už lidovci taky nedostali kolikrát do sněmovny, pak se tomu se vrátili. Jasně. Myslíte si, pane Pecino, že ještě má sociální demokracie a KSČM šanci se vrátit do sněmovny? Já osobně jsem už to tady říkal, jenom se opravdu opakovat, se domnívám, že ne. Já se domnívám, že ano, ale to by proto museli něco udělat. A to, co prostě musí udělat, je, že si zvolí do svého čela jako vůdce. A jako komunisty nemůže vést Kateřina Konečná, ať ji mám rád, jako líbí se mi její vystupování, ale to není ta osoba, která bude oslovovat ty komunistické voliče. Jako tam by měl přijít jako pan Skála, nebo člověk tohoto typu. Ani ne teda Vojtěch Filip, ale pan Skála, nebo máme na Ostravsku Josefa Babku, jo, prostě takové tyhle ty staré bolševiky, tak ti by tu stranu mohli pozvednout se svým vzděláním, se svýma zkušenostma, s tím, jak na ně lidi sluší, s tou dikcí, kterou mají, s tím projevem, který mají. No ne ta Katka Konečná, ta by mohla být šéfkou sociální demokracie, jo? A nebo Jana Malačová by mohla být šéfkou sociální demokracie, se možná neměl říkat, možná to byl polibek smrti, ale jako by pár lidí tam i tam je, kteří by mohli
ty strany řídit, no ale ti, co dneska řídí, bohužel nemůžou. A to říkám to, Kateřina Konečná se hrozně snaží a je vidět a je dobrá, je perfektně připravená. O Michalovi Šmardovi já vlastně ani nevím, jestli ještě je šéfem sociální demokracie. Je. To, no, tak děkuju za informaci, ale to je jakoby hrozně, oni se vůbec neprosazují, nikde nejsou vidět. Já jsem viděl na Slovensku, jako ten Fico dělal kampaň, do těch médií se vůbec nedostal. On začal chodit do Infovojny, on začal chodit do Alternativy, on točil každý den videa, jako dělali každý den tiskovky, nikdo tam nechodil z těch novinářů, oni to pouštěli na YouTube a na to konto vyhráli volby, prostě makal na tom, jo, a v té sociální demokracii nad tím se zavřela hladina, bohužel, ale samozřejmě ta strana má potenciál se tam vrátit a kdyby tam byl dneska předseda typu Paroubka, tak ta strana má 20%, protože v té hrůze, co se děje, že není boha, aby ti lidi nevolili zpátky. Já jsem říkal, Paroubek byl poslední předseda sociální demokracie. Sociální demokracie, protože za Sobotky to přestávalo být a za Hamáčka už vůbec ne, to byla klientelistická strana. Ale na druhou stranu, já jsem Paroubka nemusel, ale měl, to byl to chlap z koulema. Protože on řekl, že když nesestaví vládu v tom patu, takže skončí. Známe, jak to dopadlo a on opravdu skončil. Teďka se ale ozval, jsem to čet někde, že nevylučuje, že kdyby ho pozvali, že by jim šel pomoct, ale pan Šmarda řekl, že si to nedovede představit. Pane Kapale, já jsem byl u volební kampaně v roce 2010, protože tenkrát jsem byl v té vládě a byl jsem jako v grémiu sociální demokracie. A prostě pan Paroubek, já si s ním vykám, a pan Paroubek přišel na grémium a já jsem mu říkal, pane předsedo, včera jste byl v té televizi, pro boha ví, jako to je nesmírně vzdělaný člověk, jako mluví k věci, perfektní. Já říkal jsem, nemohl jste to říct trošku s pokorou? A on mi na to říkal, jak se na mě díval, jak divně, a říkal mi, řekl jsem to s největší pokorou, jaké jsem schopen. A to byl jeho problém, ale oni ti všichni jakoby skuteční lídři jsou takový, když se podívám na Klause nebo na Zemana nebo na Paroubka, to jsou lidi, kteří mají obrovský ten osobní esprit, obrovský ten etos, ale v okamžiku, kdy je zničí média, tak jak se to teda dneska stalo už i tomu Klausovi, tak jsou samozřejmě politicky vyřízení a to se bohužel obávám se stalo i tomu Paroubkovi a myslím si, že už není návratu a že ty média by ho prostě sešrotovali, kdyby se vrátil, ale je potřeba najít prostě osobnost tohoto typu a tohoto formátu, je to těžké, no ale pan Šmarda to evidentně není. Není, já jsem o tom tady bavili s někým v rádiu, a nenašli jsme žádnou takovou, aspoň nám není známá, že jo. Jinak souhlasím s vámi s názorem na Pepika Skálu, protože to je častý host u nás tady a je to jedinej, ještě tady byl, on už zemřel, teda europoslanec Kohlíček, tento byl komunista také, ale byl to rozumný člověk. A takže Kateřinu Konečnou jsem ani nechtěl, protože přesně říkám to, ona se snaží, ona je vidět, ale není to vůdce. Není to ten, já bych to řekl, není to pejorativní, prostě není to ten bolševik, jo, který ty svoje voliče dokáže oslovit. Ona je perfektní na to, aby oslovila, jako hrozně se líbí mladým sociálním demokratům, jsem se s ním o tom bavil, ona jako mohla oslovovat ty mladé jakoby levicové voliče jako sociální demokraty, ale on není prostě pro starého komunistu 70-letého, který ty komunisty chce volit, tak ona není ten vůdce, no bohužel. Tak máme 8 hodinu. Vážení posluchači, můžete psát SMSky, dotazy na pana Pecinu na telefon 731 720 756, a my si teďka dáme 4 hodinky přestávku a ve 8:45 se budeme těšit s vámi naslyšenou, protože doufám, že už by mi měli chodit telefony. Už se to zase opravilo, tak doufám, že to bude fungovat. Takže ve 8:45 opět naslyšenou. Máme po přestávce a já ještě jednou vítám pana ex-ministra vnitra, pana Martina Pecinu. Dobrý večer. Dobrý večer.
Takže než se dostaneme na otázky, pane Pecino, já jsem teďka o přestávce se podíval na záznam té konference, co měla policie, a ona přesně na ty otázky, na které jsme se tady zabývali, že jsou důležitý, tak oni na ně neodpověděli. Protože prý to zakázal státní dozorující zástupce. No tak doufáme, že má nějaký vážný důvod k tomu, no. Tak co k tomu říct, tak my nevidíme do toho spisu, do toho, co se tady děje. Ačkoliv, jestli se teda nevyšetřuje, tak žádný spis není, tak nevím, co zakázal. Ale tak jako samozřejmě spis k tomu případu těch vražd a té sebevraždy, tak to jako ano. Takže státní zástupce samozřejmě to právo má, no tak měla by se s ním udělat tak nějaká dohoda. Někdy se dělají velké tiskové konference, když se tam i případ Naďová a podobně. A teď jakoby v případě vraždy ještě navíc člověka, který se potom sám zabil, no tak kde je nějaký veřejný zájem, aby se to nezveřejnilo. Nevím, jo. Doufejme, že se to dozvíme a že to budou padné důvody, proč jako tu společnost držet v nevědomosti, nevím, nic mě nenapadá. Oni ani nechtěli říct, kdy byl na tu cestu, jak jel, ale přitom, když to bylo hned ze začátku po té tragédii, tak řekli, že byl posledně detekován v Unhošti, z té hostovně se jezdí do Prahy přes Unhošť, tak Unhoští pak to vypnul a zapnul ten telefon, potom zase někdy odpojene někde v Pařížsky nebo já nevím kde. A takže tam ho zase objevili, ale dál k tomu nechtěli žádné informace, ani tohle to už nezopakovali, že v té Unhošti byl. Jo, tak nevím, proč to teďka dělají. Nevím, já. Nechápu to, říkám, neviděl jsem tu tiskovou konferenci, takže je mi líto, neumím na to zareagovat, ale začíná to být zbytečně podivné. No, zbytečně podivné. Navíc, jak jste správně řekl, pachatel je mrtvý. Tak jdeme na otázky posluchačů. Vemu je od začátku. Tak, dobrý večer. Raději živý dezertér než mrtvý blbec, který se nechal zabít pro nenažrané darebáky, píše paní Zapletalová. To má na to, když jsme se bavili o tom, že ti... No tomu rozumím té otázce, nebo tomu tvrzení, nebo té SMS té paní. Je to v podstatě to, co jsme říkali. Tak pokud ten člověk tady utekl, protože se nechce účastnit toho, co se tam děje, tak asi je to z lidského hlediska pochopitelné. Pokud je to člověk, který tady utekl, je ve vojenském věku a přitom jakoby tady běhá a křičí slava Ukrajině, tak by měli bojovat. Tak no jestli, právě, to je ten problém. Jo, to je potom, to není soulad s tím, co dělá a co povídá, takže jestli je proto... Já proti tomu nic nemám, je to jeho vlast, no a tak jde bojovat. Já osobně se vůbec nedivím, já bych taky nechtěl jít položit život za někoho cizího. Krásně to zpíval Jiří Suchý v tom písnice Tulipán, že když se začnou lidi páni mezi sebou prát, takže to vždycky odnášejí lidi. Určitě. Jo, takže, ale proč teda dělají tady takový ty sláva Ukrajině a chodí demonstrují s ukrajinskými vlajkami. Vždyť je to paradox. No ne, přesně tak. Jakoby ženské, které tady jsou, tak ať to dělají, tomu rozumím, ale chlapi, jestli jsou tady jako vlastenci, kteří mají za to, že ten režim na Ukrajině dnešní je třeba bránit, no tak ty tady nemají co dělat, ty mají být v armádě. Ano, že to je přesně to tak. Já nevím, já jsem tady jednou řekl, že kdyby, já jsem starý chlap, ale kdyby sem přišel nějaký agresor a chtěl mi tady zabíjet rodinu, tak i ať jsem starý chlap, tak vemu tu flintu, protože to ještě člověk zná, a šel bych tu rodinu svoji bránit. Jasně, tak to je. Tak zkusíme vzít telefon, jestli nám bude fungovat. Bereme si sluchátka. Tak
Dobrý večer, slyšíme se. Jo, dobrý večer, slyšíme se. Nějak to tam chrastilo, ale snad už, jo, už je to dobrý. Tady Michal Stříbíče, pořád mi to chrastí, ale i tak budu mluvit. Slyšíte mě? Jo, slyšíme, slyšíme. Dobrý, dobrý. Nám tady chrastí. Nechrastí nic. Jo, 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 tak to je někde na lince. Dobrý večer, zdravím vás, pane kapela Michal Stříbíče, a zdravím pana Pecinu, kterého si velice vážím za jeho rozumné úsudky a normální rozum. A chtěl bych se zeptat jednu věc, zdali, jak je možné, že vlastně to, že český národ je blbej a že si nechá kálet na hlavu, tak to všichni víme, ale jak je možné, že český průmyslníci vlastně nic nedělají nebo nemají žádné páky? To je jedna otázka. A druhá otázka je, myslím páky na vládu, a druhá otázka by byla, až padne tady ten liberalistický plutokracismus, tak zdali jsou nějaké kontakty furt mezi českým průmyslem a dejme tomu ruským na rychlé obnovení, by mě zajímalo. Zdali by to šlo potom rychle zase obnovit normální vztahy, ano, ano. Obchodní. Jo? Mm-hmm. Takže tady na toto. Naschledanou. Díky. Poslouchejte rádi odpověď, ano? Ano, no. Naschle. Naschle. Já si myslím, že ten velký průmysl si ty svoje zájmy obhájil. Ty největší průmyslníci u nás jsou v zemědělství, v energetice, ve zdravotnictví, a jak jste si všimli, tak tyto obory většinou ohroženy nebyly. A v těch ohrožených, skutečně ohrožených oborech, jako ve sklářství, v těžkém průmyslu, ve strojírenství, tak tam ti úplně největší průmyslníci se nevyskytují. No a ti malí průmyslníci, ti se bránit neumí. Tak ti nemají ani orgány, které by je chránili. Já teď to bude znít hrozně hloupě, protože já jsem kandidoval, mě takový průmyslníci z Ostravy řekli, ať kandiduju na šefa hospodářské komory v květnu. Získal jsem 25% hlasů a šefem hospodářské komory je dneska místopředseda nebo bývalý místopředseda ODS. Ten odstoupil v okamžiku, kdy ho zvolili do čela hospodářské komory. No a ten jako, to bylo jasné, to zvolili proto, aby průmyslníci měli zastání ve vládě, a já jsem vysvětloval, že ho mít nebudou, protože pan kolega Zajíček bude se zastávat vlády, která ho živí, protože on se živí jako poradce premiéra, a kdežto funkce prezidenta hospodářské komory je neplacená, čili dopadlo to špatně. A obávám se, že ta sebeobrana nebo nějaký ten půd sebezachovy těch menších podnikatelů není takový, jako je třeba v Německu nebo v jiných státech. Prostě to nezafungovalo u nás. Bohužel. Tak to další SMS-ka. Dobrý večer, zdravím vás oba. Nejsem nadšený z toho, že k nám přišlo tolik Ukrajinců, ale jsou to dezertéři. Já bych za Fialu, Rakušana, Lipavského či Černochovou taky nebojoval. Já bych se obětoval pro národ, ne pro kolaboranty, kteří provokují v něčím zájmu. Proti tomu je třeba bojovat. Po druhé stránce, Ukrajinci, kteří dělají nepořádek, by se měli posílat zpět, píše Pepa z Ostravy. Já si myslím, že to je přesně to, co jsme říkali, že v zásadě Pepa z Ostravy jako by to zopakoval, čili my říkáme ano, jestli sem přišli lidé, kteří nesouhlasí s tím, že by na Ukrajině měla být válka, nechtějí v ní bojovat, jsou to takový ti chci míry a chtějí aby to skončilo, nechcou bojovat za ten režim, který tam dneska je, no tak tomu rozumím. A pokud to jsou lidé, kteří sem přijdou a demonstrují na Václaváku a řvou slava Ukrajině a chodí s banderovskýma vlajkama, tak tomu nerozumím. Ty za dezertéry považuju, protože ti jsou jakoby na straně té války, na straně toho režimu, tak mají bojovat, nic proti tomu, je to jejich názor, je to jejich vlast, tak ať si tam dělají, co chcou, ale to jsou podle mě dezertéři jako explicitní. Jdeme dál. Dobrý večer. Pokud mají mít psychotesty držitelé drobných zbraní, s čím se dá souhlasit, proč by neměli mít psychotesty ti, kteří za nás a naším jménem
rozhodují o dodávkách velkých zbraní s mnoha civilními obětmi a ti, kteří mají na svědomí mnohem více životů a tím i ti, kteří nás všechny přímo ohrožují vtahováním do války. Chtěl byste vidět psychotesty například takové Černochové nebo Fialy? Já snad radši ani ne, ale na druhou stranu každá vláda a náměstkové ministerstvo by je měla mít snad povinně, když je tak pozorují. Co myslíte? Zdravím a díky za vaše zdravé názory, píše Petr S. No, v té státní správě je to tak, že ten, kdo si dělá prověrku, já teď nevím, jestli na nižší stupně, já jsem dělal prověrku na stupeň tajné, jako náměstek ministra už v roce 2003, a tam poměrně rozsáhlými psychotesty procházíte. Jo. Čili i paní ministryně obrany, protože podle mě pořád platí to, že ministr obrany, aby se mohl seznamovat s utajovanými skutečnostmi NATO, tak musí mít prověrku, tak i paní ministryně obrany prověrku psychotesty asi projít musela. A neptejte se mě na to, jak je to možné, to je jakoby je příliš odborná otázka na mě, jako také mě to udivuje, ale jinak ministři a ústavní činitelé, kteří jsou volení, to znamená senátoři a prezident a poslanci, tak ti se můžou seznamovat bez té prověrky, čili dneska, já jsem byl u paní Jilkové v České televizi v pořadu s Pirátem Michálkem, a ten se mi tam chlubil, že nemá prověrku, byť je v komisi pro kontrolu BIS. Bavili jsme se tenkrát o Minářovi a Nejedlém. A tenkrát to ještě bylo přečin. Dneska jsem pochopil, že už jako prezidentská kancelář říká, že je to vlastně úplně v pořádku, že tu prověrku nemá ani Kolář, že ho vlastně nepotřebuje nikdo. Což mě hrozně pobavilo, že ty samé média, ti samí lidé, kteří to tenkrát kritizovali, tak teď kývají hlavu jak nemocní oslíci. Ale za nás ještě bylo zvykem, že ministr vnitra, když šel do té funkce, tak tu prověrku měl. Měl i Standa Gross, měl i Ivan Langer, měl jsem ji já, měl jsem ji na stupeň tajné, pak jako minister jsem se mohl seznamovat s přísně tajným, jo, ale ta prověrka trvá dlouho, takže když jsem nastoupil, tak nemělo smysl si žádat, ale měl jsem to tajné, což je skoro na úrovni toho PT. A tenkrát to bylo běžné. A tenkrát do komisí na kontrolu BIS jako lidé bez prověrky moc nechodili. V té poslanecké sněmovně ji řada lidí mělo. No a dneska ji nemá, ještě se tím chlubí. A ještě mi dali na pirátské fórum, jak mi to ten Michalek nandal, že říkal, já ji být nemusím. No, já říkal, já jsem to taky být nemusel. Představte si, že jsem ji měl. A nemusel jsem ji mít. Musel jsem ji mít jako náměstek. A jako šéf ÚHOSu už jsem ji mít nemusel a přesto jsem si ji udělal. A když jsem se stal ministrem, tak jsem ji měl platnou. To tenkrát prostě bylo normálně ještě v roce 2010 a dneska jsme se dostali do stavu, že máme nové mravy a tu prověrku už nemusí mít vůbec nikdo. Asi úředníci ano a úředníci tedy musí procházet psychotesty, ale jinak to úplně odpadlo a nemá už nikdo. No právě pan Kolář, že je to soukromá osoba, tak na co by měl prověrku, ale že je poradce prezidenta, dostává se do styku s tajnými informacemi. Mimochodem, jestli pak má taky bezpečnostní prověrku prezident? No nemá. Jako prezident je ve stejné pozici jako ministři, a volený ústavní činiteli nemusí mít. A teda, jak který? Myslím si, že šéf NKÚ asi musí, když je to také ústavní činitel, protože je vyjmenovaný v ústavě. Ale určitě nemusí mít senátoři, poslanci, ministři a prezident. Musí mít soudci, musí mít samozřejmě vyšší policejní důstojníci, musí mít asi důstojníci v armádě, tam se to asi dělá taky, já nevím, no se nikdy u toho nebyl, ale pravděpodobně ano. Čili tyto věci fungují, samozřejmě příslušníci tajných služeb, ty služby si je prověřují sami a dávají jim prověrky, tak tam to jako funguje, ale prezident samozřejmě nemusí mít a poradce prezidenta Zemana musí a poradce prezidenta Pavla nemusí, tak to je správné, tak to má být. Ano. Jdeme na další dotaz. Srdečně vás zdravím, vážení pánové, děkuji za skvělý pořad.
Rád bych se zeptal pana Peciny, jestli má nějaké aktuální informace o plynovodu Nord Stream. Případná oprava nebo vyšetřování. Děkuji za odpověď, Vašek z Jižní Moravy. Nemám žádné čerstvé informace, ale myslím si, že tam je ta situace jasná. Někdo z našich přátel ten Nord Stream vyhodil do luftu, to se jako v Německu ti vyšetřovatelé říkají, že to byli Ukrajinci. Ten polský bývalý minister, ten děkoval Američanům, že to udělali. Takže to asi Rusové si sami svůj plynovod nevyhodili do luftu, to nedává žádný smysl. Já mám tak trošku zbytky smyslu pro logiku. No ale Rusové to zcela jistě nebudou opravovat, protože ti Němci od nich neberou ten plyn tou Nord Stream jedničkou. Že jo? Takže i když tam ta jedna trubka snad funguje, takže ten plyn neberou, že Rusové to opravovat nebudou. Někdy se to možná opraví, no ale dneska jsme si povšimli, že veselém bereme plyn přes Ukrajinu zase a že ho bereme nejvíc za posledních x let, to je perfektní. No. Tak teď nám vadí někdo volá z Německa, tak to bude asi paní. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, pane Kapele, s hostem. Já jsem přišla později, takže nevím, jestli jsem úplně informovaná. Já mám jednu otázku. V Německu se demonstruje, už dávno nejde o ty traktory nebo takového něco, lidi chtějí, aby odstoupila vláda. Němce podpořili Holanděni, Rakusáci, Kanada, Vícaři, Poláci přijeli, kde jsou Češi, to je moje otázka. Děkuju moc, nashledanou. Nashledanou. Ale to byste se, paní, měla zeptat právě těch Čechů, ne nás. No, kde jsou Češi, to by mě taky hrozně zajímalo, kde jsou čeští zemědělci. U nás jako je ten trh zemědělský asi koncentrovaný a Češi asi vyčkávají, ale možná to bude tím, že prostě nemají informace. Tak jako asi u nás v mainstreamu se to nedočtete. Ne. U nás se to pokoutně šíří na internetu, na Facebooku a někde na YouTubeku a v alternativě, ale takový dosah nemá, čili možná to ti lidi ani neví, jo, že co se v té Evropě děje, ono to není jenom v Německu, jako ty protesty, ta nespokojenost těch občanů je velká v mnoha státech, to je vidět, konec konců v Holandsku vyhrál Geert Wilders volby a jestli ho teď nevezmou do vlády, tak příště už bude mít nad 50%, jako to je plná sebevražda té liberální demokracie a chvála panu Bohu za to. Tak, tady jeden na odlehčení. Tak pojďme na to. Co říkáte na to? Dobrý večer, vážení pánové, něco pro odlehčení. Jeden Indián řekl, bílý muž jde po cestě, která nikam nevede. Co na to říkáte? Děkuji za odpověď, Michal 62. Já jsem slyšel podobný vtip, jak ten Indián říkal, než přišel bílý muž, tak jsme měli čisté řeky, plné ryb, prérii plnou bizonu, přes den jsme lovili ryby nebo bizony, večer jsme tancovali, v noci jsme potom milovali manželky a pak přišel bílý muž a byl takový idiot, že si myslel, že na tomto systému lze něco vylepšit. No. Takže děkujeme Michalovi za odlehčení, ale já bych to řekl asi, pane Michale, trošičku ještě jako skutečně. Současný trend přesně kopíruje práci hraběte Kalergiho Kudenhove, který, aby Evropu uchránil válek, tak chtěl udělat namísto suverénních národních států, tak chtěl udělat a národů jeden hnědý, kávově hnědý národ, který bude natolik hloupý, aby válčil, ale natolik chytrý, aby pracoval pro ty, kdo bude vládnout. A tohle to se tady u nás snaží. Benjamin Kuras, když si napsal knížku Konec bílého muže jako celkově. Ono totiž ty útoky na bílou rasu, protože jinak se to nedá nazvat, rasa to je, tak nejsou jenom u nás.
Je to pravda, ale když se podíváte na tu Evropu, víte, mnohé národy jako splynuly z mnoha malých etnik a národků. Když se podíváte na Francouze, to je dneska velikánský národ. V Británii se to skoro podařilo pohltit i Iry, ale u těch germánských národů je spíš problém, že oni jakoby se nechcou promíchávat s těma negermánskýma, jo, to je, myslím, že to je i důvod, proč přežil český národ, i když měl na Kahánku, ano. A protože ti Rakušani a Němci nás vždycky jakoby měli za prostě cosi, nechci říct méně hodnotného, ale cosi jiného prostě, takže díky tomu ty naše národy přežily, slovanské, malé, ale ty románské národy si vznikly, když se podíváte na Španěly, že, tak tam vznikly obrovské národy, nebo vznikl velký národ z mnoha malých národků a ve Francii, jak bychom je, čili ta Evropa se jakoby dost zdrcla do několika velkých států, no a pak zůstalo na tom východě po rozpadu Rakouska, Uherska pár takových menších, ale čili ten Kalergi skutečně usoudil, že dokud se úplně nepromícháme a nevznikne úplně jako v tom tavícím kotli úplně nová rasa, podobná starým Egypťanům, jak říkal, takže do té doby jako ty národy nezaniknou, a to byl ten jeho sen, že národy zaniknou a bude tady taková multikulturní společnost, jako třeba ve Spojených státech amerických. No tak tam to taky nevypadá zrovna dobře. Tam se to teď jakoby nějak začíná zase rozklížovat. Protože tam se zase začínají vyčleňovat se jižní státy od severních. A když jste tam hovořil, pane Vecino, o tom, že tam si udělají v těch státech pořádek, tak to, co se děje v těch severních demokraty ovládaných zemích, vidíme to na těch videích, jo, tak to v těch jižních státech není, protože právě ti lidé, když se tam chtěli nacpat tyhle ty vagabundi, tak oni se tam postavili s těma sprintama a řekli, že budou střílet. No a oni otáhli. No, nejzajímavější stát je Kalifornie, že? Jakoby kdysi nejbohatší. Ano. A dneska jako kamarád, který byl v San Francisco, tak říkal, že to San Francisco je úplně prostě vybydlené, zlikvidované město. Nevím, já tam nebyl, ale i ty záběry na internetu vypadají hruzostrašně, ale fakt tam byl. Pak tam byl kamarád a říkal, ti demokrati to dostali úplně prostě do stavu, který byl nevídaný ještě před 20 lety. Ale oni, vemte si jenom třeba i takový Los Angeles. To je totéž, co je tento San Francisco. To je, tam je to hodně, tam je teplo, takže oni tam vyvakují hrozný, to je hrozný. A ta nová droga, jak jim říkají zombie, jako dějí ty lidi úplně zkrvohnutý, to je něco příšerného. A ono se to prej má rozšířovat sem do Evropy. Pámbu s námi a zdy pryč. Tak vezmeme další. Dobrý večer, vážení pánové. Za prvé, remix souhlasit s hostem v evropských volbách. Jde o všechno. Němci demonstrují dnem i nocí v této zimě. Lidé je podporují jídlem a tak dále. Švýcaři, Belgičani, Kanaďani a Poláci podporují tuto demonstraci. Poláci dokonce přijeli s náchodňáky přes hranice. Otázka, kde jsou Češi? Hranice z Bayern a z východního Německa je zavřená. Tak doufám, že budou prázdné regály. Tady už nejde o subvence, lidé chtějí, aby odstoupila vláda. Významní lidé se přidávají i v Čechách. 1000 stráníček, každá ves jiný pes, nebo každý pes jiná ves. To přece nikdy nemůže fungovat. Omlouvám se, ale jsem moc smutná, co se s námi stalo. Je jedno, kdo kde žije, důležité je, abychom bojovali za stejné dobrou věc. Hezké pozdraví, Milena. Ona nám potom volala, ta paní Milena, to je ta, co před ní volala z toho Německa. No, co k tomu říct? Už jsme to tady komentovali, že jo? Oni chtějí, aby vláda odstoupila. Jenomže myslíte si, že ta vláda německá se bude držet u toho koryta stejným způsobem jako ta naše? Já myslím, že tam je ta kultura přece jenom trošku jiná, ta disciplína. Já si myslím, že oni to nemusí ustát tak, jak ty naši. Ti naši jsou bezkrupulózní, ano, ten Scholz, ať vypadá, jak chce, tak asi úplně bezkrupulózní nebude. No.
Doufujeme, že to... Tak on je zaprvé, na rozdíl od Angely Merkelovy, on je neviditelný. Jo, to je pravda. No, protože tady je... To je takový německý Sobotka. Ano, německý Sobotka, přesně. To je správný. I tak vypadá, i se tak chová. Ano. Protože tady je, tam jsou nejvýznamnější Barbeková, Abek a tyhle ty a o Šolcovi nic. Tak. Je velmi slabý teda mezi námi řečeno. No. Oni tam mají ohromný problém s těmi migrantama. Teďka tam byla válka v podstatě na Silvestra, na Vánoce na Silvestra. Pane Vecino, domníváte se, že se Česká republika podobnému masivnímu, invaznímu návalu těch afroarabských migrantů a vůbec asijských, všech těch především muslimských, že se ubráníme, protože jich tady nemáme moc. Jsou tady, já je vidím i nakladně tady, jo? Jsou dvě věci. První věc, jestli tahle vláda bude u moci ještě 6 let, to znamená, jestli vyhrajou další volby a budou takový liberálové, tak je po nás, jo? Ano, podle mě, jestli vydrží ještě ty 2 roky, tak už to začne, ale oni se ještě budou držet, protože budou vidět, co to znamená, ale připraví to. A jestli vyhrajou další volby a bude stejná vláda další 4 roky, tak je hotovo. Tak je hotovo. Tak je hotovo. A druhá věc, to, čo já se hrozně obávám, že v Německu přijde k moci někdo, kdo tam začne dělat pořádek a ti migranti ho tam tuž začnou utíkat. A kam budou utíkat? Do Francie, k nám, do Polska. Jo, čili toho se bojím, protože jich je tam obrovské množství. Je. Tak, dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, panové, tady je Bohdan ze Slezska, zdravím. Do svého rádia a zdravím svého krajana pana Pecinu, asi z okresu Frýdek-Místek, doufám, že já jsem z okresu Frýdek-Místek a chtěl jsem se ho zeptat, jak se dívá SPD, kdyby byl třeba v nějaké funkci, třeba z ministra nějakého, jestli by se byl pro znovu zavedení okresu, jako to zbývalo, protože tam jsou nevši ty, a jim by třeba ty odloučené lokality v těch místech měli by lepší přehled o tom a jak teďka to v té kraji, že je to také jako vlastně neakční a tak jestli jak na to má názor a jinak perfektní názory díky za podporu SPD, že se dal do služeb a přeju příjemný večer a šťastný nový rok a hlavně zdraví. Budu poslouchat, mějte se krásně, nashledanou. Tak já zdravím krajana, já jsem skutečně z Frýdku-Místku přímo, ze Skalice jsem, což je součást Frýdku-Místku. A s těma okresama je to už dneska složité, víte, protože ta státní správa byla převedena na ty trojkové, dvojkové obce. A první, co by se mělo udělat, by bylo dát do pořádku kraje, protože není normální, že jeden kraj má 1 500 000 lidí a Karlovy Vary, já nevím, 150 000 nebo kolik, to není normální. A to by se mělo dát do pořádku a ty kraje by měly být na úrovni, když už je ta Evropská unie naším vzorem, tak by měla být naším vzorem i v tomto a měly by se zavést kraje jakoby podobné velikosti a potom to dělení pod nima udělat nějakým logickým způsobem. Já si nemyslím, že ty trojkové obce, které by to měly být na starosti, že jsou o mnoho horší než okresy, ale problém je v té nelogičnosti toho dělení dneska, ale říkám, to je dáno tím, že ty kraje jsou naprosto nesourodé, některé jsou obrovské a jestli máte kraj jeden desetkrát větší než druhý, tak to není normální. Že? Takže okres by klidně mohl být, ale klidně můžou zůstat trojkové obce, jenom se musí dát to členění dohromady, podle mě. Tenkrát je to krajské členění. No, tenkrát právě bylo mnoho náčelníků a málo indiánských území, proto se udělali takový malinký kraj, jako je třeba Karlovarský kraj, který mohl být klidně rozdělený na půlku a jenomže právě potřebovali tam někoho upíchnout jako hejtmana. Jasně, prostě těch krajů by mělo být zhruba 8 u nás, tak aby měli mezi 1 000 000 a 1,5 milionu obyvatel. No ale jak to uděláte v Pardubicích a v Hradci Králové, když to jsou jakoby města, které si konkurují, tak musíte mít kvůli tomu 2 kraje. To je takové jakoby typické české řešení. Ano, přesně tak. Tam se totiž vůbec nemohli dohodnout. A jinak plně s váma souhlasím s těmi trojkovými obcemi, protože já jsem byl 16 let v zastupitelstvu právě trojkové obce a
my když jsme tedy zodpovědně, ty zastupitelé rozhodují, my jsme měli pod sebou 32 malých obcí. Jo? Jsme spravovali 32 obcí. Tak když jsme třeba měli rozhodovat, jestli se dají peníze na hasičskou zbrojnici v nějaký obci malý, anebo na školku, anebo ten problém, no tak se tam člověk, ten odpovědný, zajel podívat a zjistit přímo tam na tom místě. Jenomže spousta lidí se na to vykašlala a hlasovali podle stanické příslušnosti. A to právě potom jsou ty chyby, které tam vznikají, že ty lidi se o tom nezajímají. No to máte potom otázku, jestli máte mít státní správu nebo samosprávu, protože okres to byla státní správa, že to byl okresní šéf okresního úřadu, to byl státní úředník, který jako by nebyl volený, ale byl jmenovaný ministerstvem vnitra, že? Takže to je jako by jiná... Ale bylo okresní zastupitelstvo. Takže jiná, tenkrát před vznikem kraje bylo okresní zastupitelstvo. Byli, myslím, že byli. Ne, do okresního ne, byly okresní národní výbory. A v tom byly ale, i, jo, máte ale, pravdu. Ale po revoluci, jakoby než vznikly kraje, tak byly krajské národní výbory, okresní úřady a okresní úřady prostě byly jakoby úřady skutečně jmenované státem a byli tam samozřejmě staniční nominanti, ale nevolení. Jo? Čili já si myslím, že ta volená samospráva není úplně špatný nápad, ale to dělení musí být jako smysluplné. No. Jinak co se týče, teda, abych se vám přiznal, tak okresní národní výbor byl pro Prahu Východ, sídlil na náměstí Republiky. No, vidíte to. Jo, takže ty, když tehdy ty úředníci měli rozhodovat něco o, já nevím, ten okres Praha Východ, tam byl veliký, od odolený vody, nebo odolená vody až po Říčany, jo, Mukařov, na druhou stranu to je dálka, tak o tom nevěděli. Stejně nic, protože seděli v Praze, byli to pražský úředníci. Takže ty pověřený obce, si myslím, když to dělají dobře, tak je to lepší než ty okresy. Taky si myslím. Jdeme dál. Zdravím, Michal, připomínám známý citát. Na světě bude mír, až vrchnost vyhlásí válku a nikdo do ní nepřijde. No, pane Michale, já znám jiný citát. A to citát Nikola Machiavelliho. Když známého intrikáře a politika, tak ten ve svý knížce Vladař napsal jednu větu. Když se ho ptali, kdy zavládne, a to byl ve středověku, kdy zavládne na světě, tedy v Evropě, mír. A on odpověděl, až bude poslední politik viset na střevech posledního kněze. To řekl Nikola Machiavelli ve své knížce. Takže, co říkáte, až vrchnost vyhlásí válku a nikdo do ní nepůjde. Pane. No, tak to jsou takové romantické představy. No, to nejde, protože když je válka a odmítnete je, tak vás chytnou. Tak vás chytnou. A v některých případech jich hned zastřelí. To se dělo za druhý války, že dezertéři stříleli. Jo. Tak jdeme na další. Zdravím oba skvělé pány. Chtěl bych se zeptat pana Peceny, jestli má tip, kdo vyhodil do povětří muničák ve Vrběticích. Děkuji, zdraví, Míra z Moravy. No tak ta oficiální verze je taková podivná, ale já, jestli je pravda to, co říkala paní Merklová a to, co říkal pan Fiala, že jsme tedy vyzbrojovali tu Ukrajinu i v době, kdy se nesměla vyzbrojovat, ano, tak to možná udělali Rusové, já to nechci zpochybňovat, jenom mě přijde divné, že když jsou takové nespochybnitelné důkazy, o kterých tenkrát hovořil i Andrej Babiš, i prezident Zeman a kdekdo, takže nebyly zveřejněny, protože říkalo se, že nemůžou být zveřejněny kvůli trestnímu řízení. No ale jestli to udělali ti dva Rusové, no tak na co se čeká teď? To by mě hrozně zajímalo. Jestli čekáme, jestli nám je ruská prokuratura vydá, tak jako chci napovědět našim orgánům činným v trestním řízení, že fakt nevydá. Jo? To je přece
To je přece úplně absurdní, takže jako to, co je, to, co důkazy jsou, a já nevím, jestli jsou nebo nejsou, nechci o tom spekulovat, tak ať je někdo zveřejní a pak nebude žádných pochyb, anebo ať je nezveřejní a pak to byly všecko keci. Víte, co mě zajímá, pane Pecino, já jsem tady měl jednoho odborníka a ten říkal, že jsi to sledoval a že tam mělo být šílené množství zbraní, samopalů a tak dále. Žádný výbuch nezničí tak, aby nebyly k nalezení ocelové kusy zbraní, samopalů. Tam se našlo pár kousků. Takže tady se, a to se dostalo ven. To znamená, udělalo ty lidi to neopatrně manipulovali, taky se říkalo, že to vybouchlo kvůli těm dvou lidem, našim českým zaměstnancům, že opak, že to byli ti dva Rusové. Zeptám se vás, proč dodnes nebyl žádný soudní proces? No to je přesně to, co říkám. Jako oni říkají, že protože nemají ty pachatele fyzicky tady, no ale pachatel se dá odsoudit i v nepřítomnosti. To je jedna věc, ale patrně těžko můžete dát k soudu takový případ, kdy říkáte, že dva chlapi odpalili dva muniční sklady, takže přijeli do Ostravy, tam šli na střelnici, pak zajeli do Vrbětic, tam udělali nástražný systém, odjeli, ono to vybouchlo. A měsíc se tam prostě potulovala armáda a sbírala všechny stopy a za měsíc přijeli znovu a odstřelili do druhý sklad, tak to je tak jako to je jako tak jako červené karkulce pohádka, tak to mohli vymyslet nějak jinak, ten druhý případ už mi do toho příběhu nesedí, ale třeba to tak bylo, no ale ať se to řekne, ať to jde k soudu. Tam, když tam byla armáda, byl tam zákaz vstupu a hlídalo se to armádou. A ještě ti dva sami. Ještě je jako by na tom divný, že jo. To já se vždycky ptám, když mi něco přijde neuvěřitelné, tak se ptám, jak je toto možné. Že? To je přesně ono. Já si myslím, myslíte si, že se někdy zjistí vůbec pravda? No jo, ale to by se musel zmínit ten systém u nás. Jo. Prostě jako po pádu komunismu jsme se taky ledasco dozvěděli, ano, co se tady dělo za to táče. A jakmile odejde tady ta garnitura, tak věřím, že se taky ledasco dozvíme. Tady dneska se dějou hrozně divné věci, které si nedokážeme vysvětlit a snad se to někdy dozvíme. No snad přijde někdo, kdo bude mít tu odvahu to zveřejnit, jak to bylo. Jestli se toho dožijeme. My starší možná už ne. Jdeme na další dotaz. O tom při poslanectví Čechů je vtip. Porodí Němka, Ruska, Češka, ale v porodnici miminka zapomenou označit. Němka u postele řekne Heil Hitler a jedno miminko zvedne ručičku a zahajluje. Němka si ho vezme. Ruska vezme druhé miminko a české se ptá, jak poznala, že to je její. A Ruska řekne, to moje zatělo pěstičku a to tvoje se posralo. Jo, takže toto se plus ten for se říkal za minulýho režimu. Jo, ale pane Pecino, všim jste si, že nějak lidi ztratili humor? A je v těch diskuzích na sociálních sítích plno nenávisti. Já si myslím, že když se podívám na diskuze na Novinkách nebo na iDnesu, takže to snad musí být placení jako trolové, jo? Že to není možné, aby ti lidi byli tak blbí. No. Co tam píšou, to je fakt jakoby těžká žumpa. To je těžká žumpa, ale jinak mně se třeba líbilo to, jak udělali ty novoroční projevy pana prezidenta a pana premiéra pomocí té umělé inteligence. Ano. To bylo velice vtipné, to se mi jako líbilo a myslím si, že humor ještě žije, ale je to takový humor přes slzy, jak když končil komunismus. Ano. Ale já jakoby vidím velkou analogii v tom, co se dělo v tom 89. roce a co se dělo v roce 2023, nebo co se děje teď. Jo. Prostě už ten režim nějak si sahá na dno a už je vidět, že se to v mnoha státech jako okolních láme, tak jak to bylo v tom 89.
zlomilo se to na Slovensku a zlomilo se to, já nevím, v Holandsku. A už i v té Americe jsou jako závažné hlasy, že takhle to dál nepůjde. Takže si myslím, že se ten svět změní a že to bude možná změna, jakoby, když teď vidíme, co se děje v Německu, tak to možná bude změna o velikosti a významu toho 89. roku. No, je to možný, protože tak máme tady ještě jeden telefonát, tak ho vem, jen co si dám. Dobrý večer, slyšíme se? Dobrý večer, tady Silvie z Ústí. Já vás poslouchám, pane Kapal, a máte pravdu, že ten odborník říkal, že vlastně tam ty zbraně, to byl nesmysl, aby takhle prostě zmizely, že to bylo prostě rozpravený. A když to měli hlídat vojáci, tak to toho hlídat nechtěli, tak to zase přehodili nás na policajti a byly tam hrozný makry okolo toho, jenom očakry. A věřím, takhle přijde, a věřím tomu, že to vyhodili z Valusové asi tak, jako když byl vyhozený Nord Stream a za týden byla hned zpráva, že našli na dně moře dva pasy ruský, jo. Takže takovýto zprávy my tady vlastně máme. Jinak super pořád, vám všeho hodně zdraví a mějte se krásně. Naschledanou. Naschledanou, děkujem. Naschledanou. Takže ono v podstatě nám paní řekla to, co jsme v té, ale o tom Nord Streamu ještě. Pane Picelo, já jsem se taky přece díky mainstreamu po 43 dnech padla premiérka Velké Británie. Protože oni se profláklo, že po Nord Streamu psala Bidenovi, tak už to je hotové. A to jsem se dočetl v našem mainstreamu a ona opravdu byla to nejkratší doba premiérky z toho, já si to jméno už nepamatuju, předtím byla Májová, ale tohle to byla asi jiná v historii Spojeného království. Takže ono to tam asi ty Ukrajinci na ty jachtě to nebyli. Máte pravdu, že já si taky nespomínám, jak se ta premiérka jmenovala, ale to teda byl kousek, jo? To je jako naš fiale proti ní, jako vzor všech cností, no. To bylo jako by mimo rana, takže tam ukazovali v té televizi, kdo vydrží do ve funkci, jestli hlavka zelí někde v té vitríně, nebo jestli ona vydržela to, ta hlavka zelí, a dřív, než uschla, tak tahle odešla. Ale Liz Tylerová nebo tak. Ale já si taky nebudu spomenout, to byl tak krásný, že jsem nebrýval. Tak nějak. Ale jo, tak jako to je celé divné, že jako vyhodit čtyři trubky, které mají betonové krytí, no, které nejsou jako, to není samozřejmě jednoduchá věc, pod obrovským tlakem je to, jako kdyby tam někdo zůstal, tak ho to roztrhá, jo, to je, není žádná legrace, takže si myslím, že to spíš jako byla nějaká mocnost a nechci spekulovat, jaká by nás tady... Ty jsi specializovaný tým. Aby nás tady, pane Kapale, ještě nezavřeli třeba, tak nebudeme spekulovat, kdo to byl, ale zhodneme se na tom, že je to divné a každopádně němečtí vyšetřovatelé tvrdí, že to byli Ukrajinci a to, čemu já nevěřím, že by si to udělali sami sobě Rusové, protože Rusové mohli prostě vypnout, kdyby chtěli a mělo to stejný efekt, ano, a nemuseli nic zničit, to nemělo žádný smysl. Ten vydělací potenciál ti Rusové tím parem ztratili, ne, že by ho nabili. Ano. No ale jak jsem říkal, my teď bereme ruský plyn přes Ukrajinu a jsme vysmátí. A teď poslední otázka, protože nám končí čas, pane Pecino. To je paradox. Ukrajina válčí s Ruskem, 50 států tam posílá zbraně, za rok 23 se tam poslalo víc než za 1 bilion dolarů a přesto to Rusko, zlý Rusko, posílá do Ukrajiny pen. No a Ukrajina ho posílá nám. A Ukrajina ho posílá a my se radujeme, že jsme zostřihli od škaredého ruského plynu, přitom ho bereme zhruba 50% naší spotřeby a odřízli jsme se od škaredé ruské ropy a přitom jsme ji bereme nejvíc za posledních, tuším, 10 let. A všechno je v pořádku
A blázni jsme my. Blázni jsme my. Tak já se podívám, že tady máme, myslím, že i přišla ještě jedna SMS-ka, aby jsme vzali co nejvíc. Jo, ano, Liz Trasová. To Liz Trasová, ano, ano. Děkujem, děkujem. Liz Trasová, no. No, tak když se to přečte foneticky, tak to docela jíbe. Jako ti Britové ti mají mimořádné štěstí na ty premiéry. No. Ona už tam ta Theresa May byla, no, jakoby zajímavý byla, typek. No. Pak Boris Johnson, to byla extra třeba, no, a ta Litali Liz Trasová, to je taky dobrý. No, tak to je... Sinak. Jo, tak to je taky fajn. No, poslední. 9 velkých měst v Anglii, nebo ve Velké Británii, ne v Anglii, ve Skotsku ne, tak ovládli muslimové. Od Londýna počínaje přes Birmingham a tyhle ty velký, 9 velkých měst ovládli muslimové. To není dobrá informace, ty už tam se stane z Anglie, se stane chalifa. Já si myslím, že je to fajn, hlavně, aby se to nedostalo k nám. No, já si nemám problém, jestli to chci, ježišmarja, probola. Hlavně, ať ten Lamanže trošičku bouří. Ne, tak jako říkám, jestli je tam chcou Francouzi, jestli je tam chcou Britové, šmakuje jim to, tak proboha, ať se tam nechají, ať si tam žijou, já nemám proti multikulturalismu, nemám nic, ale nemusíme mít všechno, přesně, když my tady vydržíme bez toho. My jsme takový skromní kluci. Tak jo, pane Picino, děkuji, že jste si na nás udělal čas. Věřím, že ta vaše prognóza o té vládě vyjde. A doufám, že český národ prozří a nebude opakovat po čtvrtý stejnou chybu, protože poslední 3 volby byly tragický. Tak uvidíme, jak to všechno dopadne. No a ve vašem podnikání, ve vaší práci, ať se vám daří a ať se vám daří i v té poradenské činnosti, protože já jsem přesvědčen o tom, že SPD je jediná parlamentní strana, která má jistotu, že tam zůstane. No ne, ještě ano, tam asi zůstane, ne, ale... Já si myslím vlastnická. No tak určitě, žádná jiná asi není, no. Tam asi žádná jiná není, to máte pravdu. Já moc děkuju, pane Kapale, za pozvání, bylo to moc příjemné, doufám, že se to divákům nebo posluchačům líbilo a budu se těšit, že zase někdy budu mít příležitost. Mějte se hezky, dobrou noc. Se ozvu a zavolám. Tak jo, děkuju moc. Vážení posluchači, a zítra od 19. hodiny tady bude úplně jiný pořad. A bude to pořad s biskupy Metodějem a Timotejem, kde budeme probírat, myslím, že už 7. boží přikázání. Takže vy, kdo byste chtěli se tímto tématem trošičku poučit od odborníků, tak si naleďte Svobodné rádio Studie Beta zítra od 19. hodiny. Ode mne už je to všechno. Já se s vámi loučím a přeju vám dobrou noc.